Čus lidi. Mirka. Teď. Kudy nudy? Ne. Teď jdu k mámě. To zpátky ne. Tam zora normálně je to od městské policie. Tam je uzavřený. Proto asi je něco na stromě, no. No, přes chvíli to uzavřený nebylo, teďka to prostě uzavřený je. Tak řekli, proč to je uzavřený, že prostě nějaká kutka na stromě.